Tombola o více než 300 cen, ukázka hasičů, policistů i záchranářů, kapela, loutkové divadlo nebo třeba skákací hrad. Na první pohled zábavné odpoledne. Celá akce má však mnohem hlubší smysl. Rozhodli jsme se uspořádat charitativní akci, která nese název Den pro Natálku. Natálka je nemocná holčička z Kostic. Její osud je poměrně tristní, protože prostě choroby, které pozbírala za svůj krátký život, jí nedovolují se nějakým rozumným způsobem věnovat normálnímu životu a potřebuje operaci. Ta operace není hrazena pojišťovnou a stojí kolem 70 000 a následná rehabilitace dalších 80. Takže jsme se rozhodli, že aspoň nějakým způsobem pomůžeme a pokusíme se vybrat nějaké peníze právě pro rodiče Natálky. Vybírání peněz pro nemocnou Natálku probíhá nenásilnou formou. No, ve finále návštěvníci nepřispívají na nemocnou holčičku, ale kupují si určité služby nebo tombolu a veškerý výtěžek jde potom na Natálku. Takže jedním ze způsobů, jak ty peníze věnovat, je koupit si kartičku a ta kartička je určená pro děti za 30 korun, kdy ti děti pak projdou takové soutěže a na konci dostanou dárky. No a pak je tady spousta doprovodného programu. Máme tu masérku, která masíruje ve prospěch Natálky, máme tu jízdu na koníkovi, je tady možnost se nechat nalíčit pro ženské, pro ženy a díky tomu zase sbíráme peníze pro Natálku. V podstatě, pokud tady návštěvník utratí jakoukoliv korunu, tak 100% té koruny půjde na podporu Natálky. Já tu čekám, chodím sem a tam po starém nádraží. Čekám, jistě čekám, vím, čekám vlak, po kterém vím, že tě zas ke mně domů přiváží. My jsme vlastně zveřejnili na Facebooku, jestli by nám někdo nepomohl s touhle akcí, jestli by nám někdo nedal nějaké dárky do tomboly, jestli by nám nepřišli lidé pomoct, jestli by se nezapojili. A zvedla se tu obrovská vlna solidarity, nejen v Břeclavi, ale i v okolí, jsou tady lidi z Hodonína a podobně. Všichni dávali dárky do tomboly, ve finále máme 380 cen. A dále nám přišlo spousta lidí pomoct, pomáhají tady, jsou na těch jednotlivých stanovištích, jsou u tomboly, u vstupu, dávají butony na podporu Natálky a tak dále. Všichni to dělají zadarmo a veškerý výtěžek vlastně jde pro Natálku. Čeledína vám každý může akorát závidět. Pracovitý, ochotný, šikovný. A teď si trochu představíme holčičku, pro kterou byl celý den připravený. Tak vlastně ona prodělala dětskou mozkovou obrnu, epilepsiu a má vlastně triparézu, že má vlastně ochrnutou jednu pravou stranu. Teď se vybírají teda peníze na její operaci, tak co vlastně, v čem ta operace spočívá, jak to má vypadat, nebo co to má být za operaci? Je to operace Uziba, která se provádí u nás jednou ročně a má to uvolnit vlastně jejich kontraktury svalové a šlachy, povolit, aj tím se jí zkracují, třeba jedna nožička, ta postižená, aby dál rostla, aby mohla chodit. Natálka se narodila 27. týdnu těhotenství, už to byla taková veliká komplikace. A potom se vlastně nabalovaly na to další a další věci. První, kterou byla, tak byla vlastně ta dětská mozková obrna. A potom začala Natálka cvičit, cvičila podle Vojty. To vypadalo, že to pomáhá, jenomže potom kolem roku měla epileptický záchvat a vlastně ta rehabilitace byla zakázaná neurologem. Potom jsme cvičili podle Bobáta, to už zase neneslo takový efekt, tak jak bychom si představovali. No a nakonec jsme objevili v Praze neurorehabilitační kliniku, kde Natálce teda pomohli a dokonce už ji tam i postavili na nohy a on začala chodit. Ale nechodí sama, potřebuje vždycky nějaké jištění a někoho, kdo půjde s ní, protože nerozezná nebezpečí a nemůže nikde chodit sama. Jak tohle všechno vůbec poznamenalo váš vztah? My jsme do toho vztahu už šli s tím, že vlastně máme Natálku. A máme každý svoje děti, ale
je potřeba, nebo a neděláme rozdíly mezi nimi, jestli to je jedno je dítě moje nebo tvoje. Prostě je potřeba se o ty děti starat tak, aby jsme fungovali jako rodina, aby jsme se dokázali postarat o všechny děti, ať je to moje nebo Natálka, která vlastně není moje dcera, ale když potřebuje, tak samozřejmě jsem tady proto, abych jí pomohla, abych tady byla a fungovala s manželem. Natálka svůj život bohužel vůbec jednoduchý nemá. O to víc je ale podle nás potřeba pomáhat a proto jsme všichni společně s manželi Štefečkovými rádi, že podobné akce vznikají a že se najde tolik lidí, co jsou ochotní pomoct. Na samotném dni pro Natálku se vybralo přes 79 000 korun od návštěvníků, plus 8200 vybral kolektiv zaměstnanců základní a mateřské školy Herbenova, která vůbec s nápadem na tuto akci přišla. No a dalších 15 000 korun je na cestě na Natálčin transparentní účet od dárců. Pokud chcete pomoct i vy, máte možnost. Pošlete nějaké peníze na Natálčin účet. Pomáhat je totiž důležité.